Zdravím vás, diváci, dneska vás vítám u trošku zase jiné tematiky a bude se týkat duchovna. A prvně si ovšem podívejte na krátký, asi 3-minutový klip, ke kterému se potom budu vyjadřovat. Aj ďakovať. Park pred Šaštínskou bazilikou zaplnili tisíce veriacich. Ľudia putovali aj zďaleka, aby si uctili pamiatku sedembolestnej Panny Márie. Peši, autom, autobusmi i na bicykli. Do Šaštína stráží prichádzali predpoludním davy pútnikov. Pohodlie na deke už má aj táto rodinka z Bratislavy. Na púť s nimi pricestovala aj babka z Novej Lesnej spod Tatier. Vyprosujem, aby sa moje stratené deti vrátili zase k Bohu. Za obrátenie manžela si myslím, že by sa mala viera obnoviť a modliť by sa mali mladí ľudia, lebo mladí ľudia sa nemodlia. Krátko pred začatím omše prichádzajú štátni predstavitelia, medzi nimi predseda parlamentu Boris Kolár, premiér Eduard Heger i viacerí ministri. Ako posledná kráča do popredných radov prezidentka Zuzana Čaputová. Pokoj s vami. Kto spieva k Bohu, ako keby sa modlil dvakrát. Slávnostnú atmosféru obohacuje Šaštínsky zbor. Hlavným kazateľom je dnes nitriansky biskup William Judák. Spomínaný Pavol Štraus pred rokmi pri jednej príležitosti sa vyjadril, že ak vo Fatíme zamiešala sa Božia Matka do oktobrovej revolúcie a zasiahala tak do svetovej politiky, tak prečo by nemohla zasiahnuť do našej malej pobabranej slovenskej politiky. Áno. Spomenul aj vysokú rozvodovosť na Slovensku či odchod mladých ľudí do zahraničia. Jeho slová sa dotkli aj našich ústavných činiteľov. Pri tom modlení ja som si povedal, že aby som takisto aj ja poprosil o odpustenie všetkých tých proste možno skrivodlivostí, ktoré som aj ja v živote určite napáchal a ospravedlniť sa všetkým ľuďom. A teraz myslím civilné, nie, nemyslím politické. Jednak za svoje hriechy, ale prosil som hlavne za požehnanie pre Slovensko, aby sme zvládli túto energetickú krízu. Dnešná národná púť do Šaštína je pre nás mimoriadne vzácna aj kvôli prvému výročiu návštevy svätého otca pápeža Františka. Tu spomenul vo svojom prejave aj nový vatikánsky veľvyslanec na Slovensku Nicola Girasoli. Zožal hneď niekoľko potleskov. Pope Francis loves very much Slovakia and Slovakia loves very much Pope Francis. Choďte v pokoji a oslavujte Pána svojim životom. Po slavnostnom požehnaní veriaci odchádzajú k sviatočnému obedu, niektorí ku stánkom s občerstvením, ktoré sú už tradičnou súčasťou šaštínskej púte. Zo Šaštína stráži Soňa Cipínová, Televízia Markíza. Tak, teďka už tady je čas, kdy to budu nějak komentovat a asi ta největší hrůza na tom je, že v uvozovkách křesťané se obracej k modloslužbě vyloženě. Ve videoklipu jste viděli, tam nesou sochu Marie. Obecně všechny sochy, uctívání ikon je Bohem v Biblii jasně zakázáno. A potom, i kdyby si to neuvědomovali aspoň tuhletu zásadní věc, tak druhou je, kdo je vlastně onen prostředník mezi náma a Bohem. Není to žádná Marie, nic takového, absolutně ne. Jediný prostředník je Ježíš Kristus a písmo to dokládá na více místech. Mám tady například jeden z těch textů, který tady přečtu, já se teďka dívám na obrazovku. Úplně jednoznačně sám Kristus to říká, já jsem ta pravda, ta cesta, pravda i život. Nikdo nepřichází k Otci než skrze mě. Vidíte to vlastně na obrazovce. A bylo to jasné vyjádření Krista, že jiný cesty není. A to je pouze vlastně jeden z vícero citátů. Další. Je to vlastně z listu Petrův, ze skutku apoštolů. Petr to vlastně říká národu. Vězte vy všichni, že i celý izraelský národ, Izrael vlastně nemusí být čistě jenom fyzicky Izrael v té době byl, ale má to i přesah na dnešní lid, který je
se hlásí k Bohu. Stalo se to ve jménu Ježíše Krista Nazareckého, kterého vy jste ukřižovali, ale Bůh ho vzkřísil z mrtvých. Mocí jeho jména to stojí tento člověk před vámi zdrav. Ježíš je ten kámen, který jste vy stavitele odmítli, a on se stal kámenem uhelným. V nikom jiném není spásy, není pod nebem jiného jména zjeveného lidem, jimž bychom mohli být spaseni. Takže další důkaz o tom, že pouze Kristus. Potom vlastně v listu Timoteovi, tož byl apoštol Pavel. To je dobré a vítané u vašeho spasitele Boha, který chce, aby všichni lidé došli spásy a poznali pravdu. Je totiž jeden Bůh a jeden prostředník mezi Bohem a lidmi. Člověk Kristus Ježíš, který dal sám sebe jako výkupné za všechny, jako svědectví v určený čas. Takže další potvrzení, že není prostě nikdo jiný než Ježíš. A má to pak i svoje další jakoby hlubší důvody, ale tím vás nebudu asi příliš zatěžovat, oni v diskuzi. No a nějaká Marie Sedmibolestná, jako Sory a Fatima, určitě ty zjevení existují, nebo existovaly, teď jsou možná na jiných místech, i třeba v Jižní Americe, ale kdo jiný za tím stojí, než padlí anděle, protože jasně Bible nám říká, že i Satan sám, tím pádem i jeho anděle, umí na sebe brát podobu světla, čili jakoby tvářit se, že jsou ti dobří. Ale nemůže to být prostě Marie. Jo, jenom využívají neznalosti písma lidí a něco nadpřirozeného, což ti lidi ovlivní víc než pravda písma. A Královna nebes, jak oni nazývají, nebo sedmibolestná fatimská Marie nebo paní královna, tak to už bylo známý částečně v dávných starověkých dobách, kdy to bylo určeno jako, bylo to zaznamenáno jako pohanství. Čili u Jeremiáše, což byl prorok boží, tak se řešil spor, kdy místní lidi uctívali obětníma darama, což bylo i jídlo například, na návrších, tak takzvanou královnu nebes. A co jiného to asi bylo? Bylo to stejné zjevení už od padlých andělů a tehdy jim přišlo jako nadpřirozený a existenční, protože oni se toho nechtěli vzdát, i přestože Jeremiáš je napomínal. Že nejdodali, jestliže pálíme kadidlo královně nebes a přinášíme jí útlitby, což pak jí bez vědomí svých mužů pečeme obětní koláče, jimž ji spodobňujeme a přinášíme jí útlitby. Jeremiáš řekl všemu lidu, mužům, ženám i všemu lidu, kteří s ním vedli rozhovor. Což pak Hospodin nepřipomněl ten obětní dým z kadidla, jste pálili ve městech judských a na ulicích Jeruzaléma vy i vaši otcové, vaši králové a vaši velmožové i lid země? Nepřišlo mu to na mysl? Hospodin už nemohl snést vaše zlé skutky a vaše ohavnosti. Již jste se dopouštěli, proto se vaše země stala troskami, úděsem a zlořečením, bez obyvatele, jak je tomu dnes. Protože jste pálili kadidlo a řešili proti Hospodinu a neposlouchali Hospodina, že jste se neřídili jeho zákonem, slyšíte, zákon? Boží zákon je důležitý, to není jenom nějaká jedna pasáž Biblii, kterou je možno Ježíšem zme ze stolu a pak si dělat, co chceme, ale má svoje furt opodstatnění. Jeho nařízeními a jeho svědectvím potklo vás toto zlo, jak je tomu dnes. Čili vždycky důsledek hříchu, což je vlastně i porušení zákona, tak nese špatný prostě existenční důsledky často. A nebo zaslepenost. Jeremiáš potom ještě na jiném místě to jednoznačně konstantuje, kde říká, synové sbírají dříví, otcové zapalují oheň a ženy hnutnou těsto, dělají obětní koláč pro královnu nebes a přináší údlitby jiným bohům, aby mě uráželi. Tím cituje jakoby Hospodinův výrok. Je to bohužel smutný a byl tam ještě vlastně jeden výrok, kdy vlastně tam arcibiskup, teďka nevím toho jeho jméno, ten tam konstatoval, že svatý otec blablabla něco a Bible zase mluví jednoznačně. Nikomu na zemi nedávejte jméno otec, tím si myslí jako velký O, prostě taková ta autorita. Jediný je váš otec, nebeský, čili samotný Bůh. Neexistuje
nikdo doma autoritu stejnou jako Bůh, krom teda Ježíše Krista, který je v nebesích, ale jediný otec. Kristus je samozřejmě Boží syn. Čili asi tak, pokud jste křesťani, opravdu otevřete Bible a držte se Bible. Co si můžete ověřit, ověřte. Google toho dneska nabízí spoustu ověření i těch historických událostí. A pokud máte třeba ekumenu, nemusíte vždy věřit úplně všemu, protože i ty poznámky je dobré si někdy ověřit, jestli skutečně tak jsou, anebo jestli se třeba nemohli, nebo záměrně, jestli to nenapsali tam jinak jako historickou poznámku. Víš třeba Daniel a poznámka o tomu, kdo je onen antikrist, což taky je historicky hloupost, to by prostě nesedělo. Celé to zjevení, který měl Daniel o té soše. Tak jo, to bylo všechno a prostě po jediný prostředník, když to shrnu, je pouze Ježíš. Vy nepotřebujete nějakou Marii, která spí v hrobě, v vozovkách a čeká na vzkříšení. Jediný Kristus je bytost, která byla v nebeském světě už od počátku, která není stvořená, jakožto třeba anděle, kteří jsou stvořeni, kteří jsou taky v nebeském světě, ti boží anděle, a která jediná mohla vyřešit ten spor a problém, který tady je mezi jakoby satanem, původcem zla a všeho špatného a i samotného hříchu a hlavně těch důsledků hříchu, který vnímá asi každý člověk, který nemusí být ani věřící. A v lidském těle to bylo pro něj o to těžší, ale taky autentičtější pro ty věřící, pro ty lidi. Protože to vybojoval ve slabém těle, s možnostmi pokušením, který mohl mít, ale neměl. A přesto se mu povedlo vyhrát a tím dát naději spoustě lidem, kteří prostě chtějí něco víc než tenhle ten život, který nemusí být vždycky ideální, kde cítíte nespravedlnost a mohou ho následovat díky vlastně lásce, kterou nám projevil, a on nám řekl, že nám s tím i pomůže, s tím jeho následováním, aby jsme to nedělali pouze z vlastních sil, ale že nám bude i v těch strastech nás posilovat, pokud si udržíme důvěru. Toť vše a příště zas hardwareový video.